No tak jo, nazdar parto, já vás vítám v nečekaný čas na nečekané místě u nečekané hry, která se jmenuje Puzzle Forge Dungeon. Proč v nečekaném čase? Protože rodina je pryč, tak můžu vysílat, tak toho využiju, že? Proč v nečekané hry? Protože Puzzle Forge jsem hrál kdysi na mobilu, jedná se o spoj tři hru, a zjistil jsem, že na Steamu se objevil Puzzle Forge Dungeon, což je nepřímé pokračování, jakýsi nástupce téhle mobilní hry, v předběžném přístupu za nějakých v bratru 12 Eček, což mi přišlo za velice zajímavou cenu. A já mám rád spoj hry a tak jsem do toho šel, jenom jsem to tady před streamem si vyzkoušel, vidíte, že jsem v druhém patře. Líbí se mi to, chci vám to ukázat a doufám, že se to bude líbit i vám. Jestli jo, napište mi to potom do komentářů na YouTube, v záznamu. A já dám tady New Game, ať se na to podíváme, protože původní Puzzle Forge byl velice zajímavá hra, kde jste vlastně házeli vedle sebe rudu a řeknu, jak už název Puzzle Forge napovídá, tavili jste zbraně, jo? Nazdar z Dendo, čau, vítám tě, jsem rád, že jsi dorazili v takhle nelidském čase. Jedná se zatím o Early Access, takže opravdu ještě tam není úplně všechno, co tam asi autoři chtějí mít, nicméně už je jasný, řeknu, nástin té hry. Má to hezký obrysy, možná to spadne občas, protože na to autoři tam upozorňují, ale jak říkám, je to ještě za rozumný prachy teď a poměrně hezký Early Access. Uvidíme, jo. Vidíme, že mám něco v batušku, já mám nějaký perky, ale všechno si předvedeme. Vstupme do dungeonu. Tak, o co pak v této hře jde? Jde o první místnost, jo, samozřejmě, vstoupíte do první místnosti, rovnou kete, čau, zdravím tě, dlouho jsem tě neviděl, vítaj, vítaj. A máte tady takový krásný pracovní, řekněme, stůl, dva stoly dokonce, kde máte dvakrát nějakou rudu, dvakrát formu, řekněme. Ano, ano, je to novinka, je to boží, úplně to vám ukážu, já jsem to fakt hrál na mobilu, úplně ultimátní luxusní věc. A nevím, kdo zná Puzzle Forge, už můžete stahovat do svých mobilů, tuším, teď je dostupná jak na Android marketu, tak i na iOSu 2, Puzzle Forge 2. Je to ve stejném principu, akorát nebojujete. Tak a když dáte takhle hezky tu formu do téhle dírky, tak ukovete lopatku, která má útok 9 a můžete zaútočit tady na nepřítele, což je tato ošklivá krysička. V tu chvíli jsem vyhrál, protože samozřejmě je to první souboj, nečekejte, že bych prohrál hned v prvním souboji. A tady vidíme mapu dungeonu, který musím projít, což je fajné, takže vy se pohybujete takhle po těch čtvercích. A teď si ukážeme, jak funguje skládání, proč je to jako spoj tři hra. Protože vy můžete kdykoliv tady hodit ubohý bronz. Pokud dáte dva bronzy vedle sebe a hodíte vedle toho, no asi si ukážeme, on má jenom tři životy, hodíte, vidíte vedle toho ostří, řekněme, tak vytvoříte bronzovou čepel. Ono je to i hezky pak na té zbrani vidět, tak já to udělám, jo. Ha, vidíte? A nebo se rozhodnete, že řekněme, uděláte něco lepšího, protože bronz přece jenom není známá svou tvrdostí. Jo? Ono, když chcete něco píchnout, co je takhle voštítovaný, asi bych nevolil bronzovou čepel. Takže když dáte tři vedle sebe bronzy, tak se z toho stane železo. Neptejte se mě, jak asi transmutace materiálu. A pokud vydáte ale tři železa vedle sebe, lup, máte stříbro. Neptejte se, jak. Můžu mít i zlato, když dám tři stříbra vedle sebe. A takhle se to jako kombinuje. Ovšem, pozor, vy to nesmíte jako úplně překombinovat, protože to mně se stává běžně, když se na to nesoustředím. Takže na streamu to bude asi častý. Pokud vy to úplně překombinujete, tak vám nezbyde místo a jste vyřízený, jo? No, a tím by hra skončila. Co je dobré, tak vy můžete kombit, když to řeknu, zbraně. Takže když já nedám rovnou tři vedle sebe, ale třeba to ještě jako takhle obombím, tak teď, když vezmu tuhle, která je plná, tak to lupnu takhle mezi ně, jo, a vidíte, že jsem vytvořil tyč, která byla ze třech
Jo, já zase ukazuju na obrazovku, ale řekněme, že tady se vám objeví, z čeho je ta tyč, jo? Že když dáte 3 násady za sebe, tak uděláte bojovou tyč, bojovou hůl. Hůl, budeme říkat hůl. Když dáte 2 ostří a jednu násadičku, tak máte meč. No a když dáte 2 násadičky a 1 ostří, tak máte ku podivu kopí. Pak je tam ještě lopata, je tam spár, je tam štít, brnění, kdo ví co ještě, což samozřejmě vy víte, možná tady někde je taková jakože tutoriálek. Nechci z toho vyskočit, hlavně z toho nechci vyskočit. Jo, weaponry, ano, weaponry, jo. A tady si vlastně můžete podívat, jak vyrobíte helmu, jo, spírko, pěkně, stavku, sekerku, mejsku, a já nevím, co ještě tady jde, chef's blade, jo, shield blade, sword a shield, no. Takže tohle všechno tady jde, to je samozřejmě chválihodné, řekněme, no a ty si udělali nový kafe, Robe, a půjdeme do toho. Jak říkám, je to Iliaces, tak uvidíme, jestli to nebude nějak padat, a to já mám vždycky z toho takový jako strach. Tohle je mimo dosah, on stojí tak jako bokem. A tady mám ještě 2 APčka, to znamená, že mám 2 útoky za kolo, pak už by útočil on. To je úplně jednoduché, a něco ve stylu kartiček, kdybychom hráli, jo. To mě trošku vypeklo. Tady máte nějaký, jakmile to slejete, odlejete, aby jsme byli úplně přesní a vyjadřovali se exaktně. Jakmile to takhle odlejete, tak samozřejmě zůstane nějakou dobu rozpálená zem nebo rozpálený čtverec v té peci. Což by vám ale nemělo úplně nějak extrémně vadit. Po nějaké době to odezní, anebo máte potom možnost to zachladit. Já to asi už tady zachladím. Jo. Hele, kuře. More life. Aha. Když to dáme na rozpálený. Takže, když bych přišel o život, tak to dám na rozpálenou plochu, upeču si kuře, sním ho, že jo, a mám nějaký hápka, takže vlastně nějaký health bar, řekněme, jo. Tak já chci asi dělat stříbrné věci, protože to samozřejmě pak má tu sílu. No, proč jsem to neudělal takhle jednodušejc? Ano, tady máte, vidíte, explosive ice. To znamená, že pokud to tam takhle mrsknu, tak si to vychladím. Rovnou. Jsem úplně zachlazený teďka. Tak, zkusím vyrobit tady, ano, pořádný vybalancovaný spár. No, tak ho zahraj. A jdeme dál. Ale on to tam loupne prostě, jo. Kritikál. Pohodič. Taky lze občas najít nějaký magický runy, vyrábět magické věci, zasazovat do toho kameny, všechno přijde. Ta hra je úplně geniální svou jednoduchostí. Tak. Opět na to nebudu moc, že jo? No jo, proč jsem si vyrobil ty zbraně sem? Může mi to někdo vysvětlit? S tím jsem samozřejmě nepočítal, protože na tom mobilu je to trošku jinak. Ale budiš. Nebudu se vymlouvat, že to nikdy k ničemu nevede. Aj, teď jsem se zrovna nesoustředil a pak to takhle dopadne. Šup, nevadí. Vyrobímeš si takhle. Takže. Takhle a takhle, jo. Loop, že jo. A loop. A je tam sekerka a za 14, takže to vůbec to nenajde. Nemůže odolat, to nemůže odolat, ano. Tak, já se podívám. Ano, samozřejmě vyčištěno a byl bych hlupákem, kdybych si nezašel pro truhlu. Ukaž, co pak to tady máme. Co umí tohle? To umí opravovat. Pokud bych měl nějaký rozbitý slot. A tohle vyrobí shuriken. Tomu rozumíme té hvězdice. Hvězdice je dobrá věc. Co? Nemůžu si sebrat tuhle zbraň? Škoda. Hned bych si ji strčil do kapsičky. Osuňme se na gigantického obloba, což je boss prvního levelu. Ale, pane gigantický blobe, proč jste na úplně druhé straně, než já mám všechny zbraně? Dořiti,
No ale, to si budem namlouvat, já jsem zvyklý, že ke mně hry nejsou fair, že? Takže, proč si pořád neustále stěžovat? Důležité je, že vím, jak na něj. Má 29, jo. 29 hápek. No tak to já to postavím celý stříbrný, protože... Tady hrozí to, že by mi mohly dojít action pointy a on by si do mě mohl kousnout a já bych mohl být hodně smutnej. No. Tako rozhodně. Tak. Tak. A tak, jo. Lup tam s ním. No. Vlastně to nebudem úplně přehánět, ne? I když, no, možná bych si mohl vyrobit víc zbraní, jako za sebou. Jak bývá mým špatným zvykem, já to vždycky překombinuju, ty vole. Já už to úplně to vidím, jak to zase dojebnu, jo. Přitom je to první level, takže já nepředpokládám, že by měli nějak jako extrémně klást odpor, teda jo. Nicméně to bych nebyl já, abych si tam jako nenahodil něco. Ale já už tady vidím ten potenciál k tomu. Když to tam takhle jako tak hezky sází i ty plný. Že když tam potom dohodím sem tu jednu, no tak to bude zbraní. To bude zbraní. Jaký pak s tím to, že jo. Koukejte. Haha, lup ho tam. Dobrý den, dobrý den. Pěkně jsem si to tady nasázel. Co je to? Twin Blade, jasně, pojď. Takže, když mu ji napálím za 16, tak to jako asi pocítí, řekl bych. Tak, krásička. Teď 13, mám hezkých 13, ne. Takže to stejně nedám, nicméně, já si můžu zvednout defense. Ukaž, jak to můžu udělat? Jo, takhle. Nemůžu. O, ty hade, on si vyvolal mrňouska. A ještě mě seknul. No tak to nic, hochu, ty končíš. A tak, šup tam s ním. To se musím naučit používat teda to, to brnění, to jsem nějak nepobral, jak já ho můžu jako použít, vidíte to, to je takový naprt. Nicméně, ježíš, on už je za ním další, oni se jí množej jak... Ty končíš, ty půjdeš domů. Tak, se mi to líbí, doufám, že tyhle malí už se dělit dál nebudou. O, tak to bych si vzal. Tak, hele. Jo, weapon module, stun. No tak stun se samozřejmě vždycky hodí. Tady se válí zbraně jak za dobrých let. Teď se musím právě bránit, ale já bych chtěl tohle si nějak vzít na sebe, ne? To nemůžu. Aha, ono to tam leží a brání mu to v tom, aby mě to seklo. No tak v tom případě geniální, genitální, ale on se posunul zrovna tak, abych ho nemohl střelit, teda trefit. A tenhle taky, to znamená, to není úplně to ono, to není to pravý oříškový. Já vyzkouším to kuře, jestli si ho upeču. Co? Sněz ho. 11 životů mi to dá, sněz to. To samozřejmě, to se hodí. Tak jo, zkusím vyrobit stříbrnej ten shuriken. Šurikatu. Já si tady jen tak vyrobím takovou malou šurikatu. Ať to vyzkoušíme, protože to taky nevím jako úplně moc, co to dělá. Ale myslím si, že tady takhle jako... Ano, by mohla stačit za 4. Tak ty to sežer, hochu. Jo, ale sežere mi to APčko. Asi nechci. No tak. Shurikeni nebrat, jo. Řekněme si otevřeně. To není potřeba. Tak. Takhle to chci. Takhle to chci. Asi vyrobím sem, že jo. Takhle. Takhle a šup tam s ním.
Ty končíš. Tak. Je to potřeba je vyřadit jednoho po druhém. Mhm. Tak, další prašulky pro Lexíka. Takhle my to máme rádi. Tak, Shuriken nestojí. Nestojí APčka, takže proč ne? Teď se stejně už budu muset bránit. On mi takhle jako dá facáčka, ale ha! Hlupáčku! Ty malý hlupáčku, končíš! On uskočil špatným směrem, ne. Tak, aby si mi povaloval akorát za 4, to bylo takový jako jemný kopí. Ubohé kopí. Regionálního charakteru, no tak paráda, teď jsem ještě vychladila deska. A můžu si vybrat perk, ano, tak. Ceny v obchodech klesnou o 50%. Tak to je super. O, Erobe, nazdar. Super, já se na něj pak podívám. Na to bychom mohli natočit nějaké videjko, to se podívám, jo? OK. A nazdar samozřejmě Kiko, zdravím taky. Takže buď si zlevnit všechny nabízené produkty o 50%, nebo všechny možná, no uvidíme si všechny, je tam all price. Nebo mám šanci, že si líznu opravovací kámen, to taky není úplně blbý, a co tohle? A tady je, že si budu, že mám šanci na štítovej ten, na štítovou formu, tak. No, všechno je takový, že tohle se mi líbí, to je na pořád. To chci. Děkuji. Beru to, to je na pořád. Bylo to v desítkách. Mrknu na to potom, no. Takže, mám tady. Tady hodného průvodce a prodavače v jednom. What? What to do, what to do. Takže, za 18, protože už to mám zřejmě zlevněné. To jsou weapon moduly a já mám 22, takže tím bych to docela jako utratil. Ale tohle bych si mohl vzít. Tohle bych si mohl vzít, protože to mi zvýší kritikaly. Váš? Jdu do Forge. O můj bože, on má 23 na hned. Tak to je hnus a svinstvo, dámy a pane, ale můžu mu dát tady za 11. OK. Uděláme si nějaký stříbrný vybavení a on bude ten chcípne jak nikdo jiný. Hele. Šup. Takhle. Tak, to vidím na magickou, nebo na magickou ne, ale na stříbrnou palici by to dát mohlo. Proč jsi mi tady udělal tenhle? To jsem nechtěl vůbec. Takže takhle a takhle, další. Lup tam s ním. No. A protože, ty bohu, ten má 15, to jsou blázni. A napij se, narovnej se, já se narovnám. A u odpoledního streamu se napijí pouze vody, jestli dovolíte. Ale pozor. Tady můžete instalovat nějaké ty módy, protože jsem našel krásné moduly na omráčení. Takže dokážeme takhle to tam jako nacpat. Nebo jak to je? Install 0. Tak ukaž. Uvidíme, co se stane. Jestli má potom každá ta sekera, nebo ta jediná, kterou pak vycraftím, to uvidíme, protože to vůbec opravdu netuším. Ne. A to se mi na tom líbí, že tady se bude ještě objevovat spousta věcí, které třeba z té mobilní verze neznám. Protože na mobilu je to úplně jiná hra, jo, jen tak by the way. Tam je to o tom, že jste kovář a kováte pro vaše zákazníky nějaké ty krásné nové stroje, krásné nové věci. Ale co mi tady teda chybí zatím, protože jsem na to neměl štěstí, tak magické pole, přes který když přejíždíte, tak máte pak šanci ještě vykovat magickou věc, což je pak samozřejmě ještě o to masivnější, tak pořádnou palici, nahoď nějaký pořádný věci. Jo, super, mám tady krytí,
protože oni budou docela asi jako žeraví. Za 16, no tak ty jdeš, hochu, ty jdeš. Loupni ho. Pěkná práce. No a vzhledem k tomu, že už jenom za 7, tak to zneužiju tady. Samozřejmě meč. To vypadá dobře, to vypadá dobře, to vypadá, že jsem se z toho, jak se říká, vykousnul. Teď ale bohužel musím dát obranu. Tak. Dobrý, kam jsi zmizel, ty hade? Tady to je bohužel za 14, to mi nevyhovuje, doufám, že aspoň... Kritikal, ano, jo, to jsem chtěl říct, doufám, že aspoň kritický přijde a ano, povedlo se, ty vogo, paráda. Všechno klaplo a všechno spadlo, jak se říká, jak prdílka na hrnec, takže dobrý. Spokojenost veliká, život mi utíká, jaj. Třikrát krysa pro kapelu, dobře, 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 dobře. Takže takhle, takhle, takhle. No. Tak. Takhle. Jeden blade, druhý blade. To by mohl být krásný meč, když na to jako přijde. A hop. Jak to chci, takhle to chci, ono to chce mít trošku vždycky prostorovou představivost, kterou nemám, kterou jako úplně tím neoplývám, ale když se na to soustředíte, tak to jako fakt jde, problém je, že když streamujete, tak Tak právě jako teď třeba to soustředění jde pryč a tak tím pádem já to musím dát úplně někam sem, do řiti. Já jsem to chtěl takhle, potom takhle a potom takhle, samozřejmě, aby to bylo vedle sebe. Takhle, to je ono. Škoda, že nepřišla žádná plná, jak se říká, žádná náplň, žádná plníka. Je, yeah, to jde dát i na rozpálenou, jo, ok. Tak, jak já to udělám? Tohle neudělám nijak, takže si budu muset devalvovat zbraň. Tím, že tam dám železnou násadičku. Ale to ostří je samozřejmě stříbrné. Dělám to jenom pro design, je to taková designovka, jo, řekněme. Za 20, to se možná přestřelil, ty vogo, na ně. Jo, ale já nebudu moc útočit na tu, kterou zrovna jsem potřeboval, protože tam zrovna nemám žádnou obranu. To je za 8 jenom. Ajajaj, Karle, to nevychází. Ne, vychází, nezapadá. Co já mám v baťušku, vidím to někde? Tohle je můj baťušek. Je prázdný, můj batůžek je strašně prázdný. No, teď nemůžu dělat nic, jenom se modlit. Jau. Jau, řekl Lexa. Že to je asi jediné, na co jsem se zmohl. Dobře, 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 ale tady prostě, hele, je to krysa. Navíc má 3 životy, já na to nepotřebuju nějakou extrémní zbraň, pojď. Tak. Loop. A je ono, je. Hele, koukej, bude mít takovéhle kopí. Jako prdele. Co je? Já jsem nezahrál atak. Já idiot. Jsi blbec, Lexo. Ale je to v pohodě, je to v pořádku, je to v pořádku. To se podařilo. Tak, do boku další nepřítel na obzoru. Pozor, co to tady, cože to říká? Co znamená tohleto? No prčit, tady jsem vůbec nechtěl dávat žádný ty, ne. Žádný bomby. Teď mi vysvětlete, co to znamená. To ostatně za chvíli asi zjistíme. Co to znamenalo? Vysvětli mi to, dětku.
Ne, nevysvětlí mi to dědek. Dobře, tak ti neděkuju. Neděkuju. Heatwaves. To bude nějaká ta Heatwaves asi, ale... Co se mi tím snaží básník říct, to vůbec netuším. No, každopádně bych aspoň jednoho vyřídil, ne? Protože, aby mě třikrát někdo kousnul, to bych byl fakt dost smutnej. A, je, a tady se mi rozbíjí, aha, oni se mi rozbíjí ty desky, no tak to jo teda. To můžu takhle zalátat, jo, říkáš. Čím se to takhle rozbíjí, já to nechci, to mi to tady všechno, tady všichni umřou. A jako používáním, se mi tady ochodil stůl normálně. Takhle. Takhle, dobře, nebudu to nějak přetěžovat úplně extrémně a pojďte, šup. Tak pěkně jsem se schoval, viděli jste to, jak jsem se tady zabarikádoval doslova. Na básníky jsem koukal včera. Já vůbec nevím, o jakých básních tady hovoříš, ale já už to mám úplně rozpálený, já už to tady mám too hot for me, ty vogo. Jsem jako dost mega v nepohodě. Dobře. Pojďme to zkusit takhle. Třeba sem. Sem. O můj bože, to jsem nechtěl. Tu plnou jsem tam nechtěl dát. Vidíte, to je ta nepozornost. Já jsem dementní. Pojď. Jo, rozbil jsem si to. Aha, tak to je taky moc dobrý. Já nemám akční body, já se stejně budu muset už bránit. Teda takhle mi ji napálit a ještě... Aj. To je blbé. S šafránkem. Já už se lek, že to je nějaká narážka na mě. Ježišmarja, to jsem podělal, tak. Nevadí, počkej, takhle. Ježiš, tak to je hodně slabá zbraň. Navíc nemám zase akční body. Já nemám vůbec žádné akční body, mamko. Kreju se. Za 32 mi dal, jo. Takže dobrý den. Celý se mi to tady bortí normálně doslova pod rukama. Loupni mu ji, ale pořádnou. Za 6. Já mám za 2. Co jsem to vyrobil za shit? Vidíte, je to tady celý rozpálený. Nemůžu. Tohle bych si vzal. Takhle bych to dal. Tohle dej někam pryč, tyjo. Držátko. Prasátko. Jak to bude? Takhle. Za 15, pojď, dej mu, nemám akční body, zase dostanu, aj. On mi uhnul, zase mi uhnul. Kam uhejbáš ty, hajzle? Umřít, ty muset. Activate power, aktivuju power nějakej. Já mám takovýhle kritikál, jo, jsem ani nevěděl, vidíte, jak jsem dobrý. No, ale on, jestli se mi jako nevychladí ta deska, tak jsem úplně, víte kde, potřebuji chladič desky bych potřeboval. Explosive ice. Yes. Pojď na stůl. Saving stone. Beru asi, no, teda. Hele. Počkej, jdu dopředu. Chaotic Dunam. Co to je? Se ptám. Hele, já jsem si až teď, to jste mi taky mohli říct, všimnul, že vy tam vlastně nevidíte. Ježiši, to je amatér ten Lexa. Největší. Bych si nedovolil. Ty vole, no ale jako tak ty nedám v životě. Ajajaj, program neodpovídá, už je to tady. Ne. Ono mi to spadne.
To mi neříkej. Fakt, že jo. Oho, já jsem ho asi vyděsil tím. Já ho zřejmě vyděsil tím vypínáním okna. To totiž ten, jak se to jmenuje, Unity Engine moc nemiluje zrovna. Tak, intro už jsme viděli. Já doufám, že to bude aspoň uložený. Continue. Kde se objevím? Ne, ne. Lexa nehraje, přesně tak. Přejmenujte kanál. Hele, naštěstí si to pamatovalo, ale. Takže dobrý. Dobrý je za tři teda, no, ale takže to není jako úplně moc dobrý, ale... Ježíši, teď jsem se vyděsil chvilku. Takhle to chci. Takhle to sem chci plácnout. Tohle sem chci jaký plácnout. Tohle samozřejmě chceš zautočit. Umři! Měl strašně hodně životů, co to je za hnus? Mami to... Ty... To je ale sviňárna. Pojď, vyrob mi nějaký pořádný věci. 21, není to málo. Nevadí, ať chcípne už. Já mám jenom 23 životů, já dostanu strašný klepec dostanu. A tohle nechci, já chci tohle. Dej mi to. 46, jo. To nedám ani, když se zbláznil. Mám takovouhle mrňku. Takovýho mrňkoslava úplně. Dobře no, ale než to odpálíme, tak je na čase si asi tady nějak zahýtovat. Já ani nemám obraný bloky, to je takový všechno completely broken, že? Takhle? To chceš? Ježišmarja. Tak, to se ti líbí, viď? Za 12. To je málo, ale... Ale budíš. Co ten shuriken? Ten vlastně nebral ty, ne? Dostaneš? To nebere APčka. Tak já ti ještě trošku dám. Já ho ještě trošku vystraším, než umřu. Game over, no. Já to věděl. Tak, jaký pak máme skóre? Jo, takový, co jsem to tady vyrobil všechno, vidíte to? Tak, return home. 28 zbraní jsem vyrobil. A pak jsem zemřel potupně, ale nevadí. Je to samozřejmě roguelike, takže příště budu lepší, protože už budu vědět, jak na to. Nějaký ty perky a tak. Tak, musí úplně jako i jedničku, jo, říkáš. Úplně i jedničku dungeon. Dobře. Co? Tak to ne. No a jak to mám teda jako udělat, vy? No to mám nejradši tyhle chytrý rady. Tak já nepotřebuji jít do první tý, já potřebuji... Já si u té klidně nakoupím, jenom mi řekni... Jak u tebe mám nakoupit? Tyba, kam jsem to vlez? Jo, to je jako trénink. Já jsem nechtěl trénink. To jdi do řiti. Continue. Floor 1. A teď už mám nula. No tak to se jděte bodnout kružítkem do oka. Jak říkám, má to zatím moušky, je to prostě early access, no. Ještě to nemají úplně dotažené, si řekněme otevřeně. Nicméně, to Lexu nemůže zastavit. Nemůže. Takhle, jo. Takhle.
Tak, tohle, nebo tohle. Já potřebuji, aby to aspoň jedna zbraň trefila do té krysy, že jo. To je pěkná, to je ale, to je, pane, nálož zbraní, to se mi líbí. Je to velice zajímavá gameská ROV a do mobilů opravdu doporučuji ty předchozí díly, které jsou teda o kraftění čistě těch věcí, a to je Puzzle Forge, teďka je tuším dostupná Puzzle Forge 2. Jak na Androidu? Hele, tenhle se jako krade, jo, říkáš. O jo, to jsou oni, ty vogo. Tady mi nikdo nic krást nebude. Mám tady takovou palici, která je proti, pane zloději. Tak, žádný stříbro si do paciček strkat nebudeš. Tady to je v klídečku zatím. Zatím v klídečku. Ale nesmím se s tím asi moc tak mazlit, protože se mi tam strašně zahřívá pak ta plocha. Jak tady vymýšlím ty brikule a není to asi úplně správně hned na začátku, no. Takhle. Tak. Mejska? Ne, lopata. Dostaneš lopatou. Vůbec mi to nevadí. Já beru všechno, co vyrobím a už to jebu po nich. Tak, pohoda. No ale, co můžu říct, tak nechodí jako moc těch štítových věcí. To zas ne. Tak, vyžereme tady. Já mám s tím na mobilu Jurassic World. No tak si nainstaluj Puzzle Forge 2 a už nebudeš štít nikdy jinak. Tak, hele, ty vogo, ale tak to je bohatství, to je bohatství. To chcem. No jo, tak to jestli je každý run takhle náhodně generovaný, no tak to potom se samozřejmě nedivím, že zemřete někdy úplně okamžitě. Láva, golem, nerad slyším láva slovo. A golem. Spojení láva plus golem rovná se jako problém, řekl bych. Nevadí, hele. Já vyrobím nějaký stříbrný pořádný nášleh, jo. To z toho opupínku je. No, i když tam možná přeháním zase, abych to zase nepřetaktizoval. Takhle. A takhle. Tak, Římbaba. Hele, hezkých 13, pojď, dej mu. Nádherná záležitost. Teď už jenom 12, co? Teď už nezamachruje, Žochu. Teď už ne. Nádhera. No a co ostatní, co hrajete? Co vlastně hrajete vy na svých mobilech? O, koukejte, došlo k vychlazení a tady jsem si něco pěkně jako zase nového, hezkého sebral. Tak a koukám, že jsou tady i jiný ty. A na, no tak to je super. Co tohle dělá? Jídlo. Zvýší jídlo, to nechci, ale tohle se mi líbí, že na začátku každého to refreshne slot. Teď jde o to, jestli je to slot na té zemi, jako jestli by ho to vychladilo. Ale vypadá to jako taková sněhová vločka. A nebo si můžu dát o jedno APčko navíc. To si asi dám, protože to se hodí. Mít 3 APčka. To je kolikrát rozdíl mezi životem a smrtí. Cold storage. Wow. Takže já už mám teďka i na výběr tady. No tak to je super. Tak co ty, bábo? Co umíš? Tak, abych si nainstaloval nějaký weapon moduly, tak je potřeba tady šroubek. A pán je šroubek, tak to já bych si ho vzal. Ten šroubek, to jako zase ne, že ne. Krystal. Nechceme, tak tady dědek. Pane dědek, co vy to tady máte? Co vy to tady máte za dobrůdku? Je, ale to jsou lahodné věci a já je nemůžu. Tak, chci dungeon nebo cold storage? Tak to chci. Ty jo, vidíte, jsme teďka. Bude, to je ice dungeon. Last is either Kleine Ice Dungeon. Tak. Když už mám ty tři
Slovy 3. APčka. Tak se zbavím hnedka tohohle šáši. Hele, za 11 je krásně na meč. Povídám. Na meč. Tak. A ten šašek v pozadí má ale 16. To je takový blbý. To je blbý. Nicméně, to mi nebrání, že si tady vykovat nějakou tu stříbrnou parádičku, úplně ho donutit plakat. Já bych chtěl, aby plakal. Je někdo také za? Tady nějaký zastánce těhle z těch hub. Tady někdo milovník houbiček. Takhle bych to chtěl. Takhle bych to chtěl. Takhle bych to chtěl samozřejmě. A taky bych to chtěl. Možná tady. Jo, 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 tak to jsem úplně nevypočítal. Dobře, takhle. Jo, že uvažuji o tom, že když by se mi to podařilo. Takhle nějak, jo, tak teď si to udělám stříbrný, budíš. Dobrá tedy. Ne. To byla chyba. Nikdo to neviděl, jo. Tvařte se, že jste to neviděli. Tak ano, takhle nějakou násadičku. Tak a teď. Hoď ho tam. To je ona, to je ona. Hele, za 18, jako když najdeš. Ten chcípne. Ještě má s tím Empire Spaci. No, tak. Co se taky musím pak podívat. Co to umí? Co to je vlastně? Jen si sekni do štítu, viď? Jsi smutnej. Doufejme. Takže, 1, 2, 3. Já si to občas musím takhle ručně odpočítat, abych jako věděl, co čekat. No. A jak to tady jako namastit, že? Takhle. Takhle. O, násada. Násada. Takhle. Takhle, můžu si dovolit jednu. Tak. Jednu kovovku. Hele, krásných 16. Pojď. No jo. No jo. To udělal úplně, to si mlasklo. Krásička. Vyčištěno. Pokračujeme. Jo, a oni se postaví pro změnu na druhou stranu, ale 55, jo, zbláznili, ne? Jsou taky divný. Jsem úplně nechtěl. Safra práce. Tak jo, no, tak si tady budu muset hold udělat zase další stříbrnou palici, ty vogo, pojď. Tady bude stříbrná palice, to vám povídám. Jo, ale... jestli mi to jako vyjde. Tak. Takhle. Je vždycky úplně líto dělat jenom jednu zbraň. Takový neúsporné, řekněme. Dostaneš. Pěkných 23 kousků. Tak, teď tady pošlu tuhle za těch 11. A je ono. To je to ono, Pepo. Tak. Chci vědět, co vytáhnu.
Z batůšku, tak. No, to bylo ono, to se mi líbilo. Hele, tak to jako... Paráda. Jo, parádička. A jdem na to. Tady můžu zase sázet. Takhle. Tak dáme si takhle dva. Teď vidím určitou šanci tady, ne? Takhle. Takhle by to šlo. Ať už myslím i tady na toho druhýho šášu. Blam, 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 blam. Ty bláho, jak já to tady ještě vymyslím. Špatně jsem to vymyslel, špatně, to už vím teď. Dobře. Takhle. Takhle. Je ono, to vyšlo líp, než jsem čekal. Vyšlo to lépe, než jsem čekal, hele. Krásné stříbrné zbraně. Lopatka za 18. Tak to jo. Takže krásných 21. Paráda. Tak to je to, co jsem potřeboval. Ještě plus 4 kritický. To je ono. To, co jsme chtěli. O, podívejte, asasínský moduly. Taky paráda. Hned bych to tam zkusil nacpat. To znamená, kde je asasínská zbraň? To bude tady. Chef's Blade, že? Jak se to dělá? Jo, takhle přetáhneme. Přetáhněmeš, to je ono. A odteď všechny budou mít takhle jako ten modul, jo. Tak to jo, tak to jo, tak to jo, tak to jo. Tak, teď bohužel takhle. On zmizí. Tak mi jako lupne, jo, říkáš. Vyčištěno, on utek. No tak to. Zdrhaj, ty vogo, oni zdrhají. A tak fruit. A je s ničím ovocem. Komisi, čau. Fuzero přijde, no tak výborně. Tak já ti pak dám fakt vědět, jestli jako budu moct. Je zatím, ještě nevíme, jak se ty jako věci vyvinou, řekněme doma, ale hele, 21. To je samozřejmě paráda, pojď. Fakt, že to nedalo kritický teďka, ale nevadí, já tady mám i spoustu řekně, plitkých zbraní. Ještě tam nejsem, musím totiž nejdřív nainstalovat Discord, já už jsem si ho před nějakou drahnou dobou odinstaloval, takže se tam budu muset znovu nainstalovat a za to Karhazák, tak to je Dragon. To je nějaký ty vogo ostrej drak, ale tohle. Vždycky by mě zajímalo fakt, co tohle znamená třeba. Jestli bych tam měl něco dát, nebo neměl naopak dávat. Jestli jako odtamtud něco ukradne mi. Pěkně za 18. To je samozřejmě super, že dostane lopatou. Dostaneš lopatkou, hele. Kritik plus 3, výborně. To byla opravdu ošklivá pacička. Zlobivá pacička. To má 102. Má 102 HP, chápete to? Já ne. Tak jo, mohl by tady být pokus. Je tady taková crazy věc. Já zkusím vyrobit zlatou věc. Už nevím, jestli úplně zvládnu. Hele, tohle ještě ne, na to přijde čas. To znamená, pojďme zkusit vytavit zlato. To není úplně easy, protože jestliže jsem říkal předtím, že je potřeba už i s tím stříbrem docela jako počítat, tak uvidíme, zda to nějak jako zvládnu, jo. Hele, takže takhle. Oh my god, tohle jsem přesně vůbec nechtěl, aby to takhle dopadlo. Kruci řízek. Oh, no, takže takhle, dobře, tak to vůbec nechcete nikdy, aby tohle to se stalo.
na, na. Nevadí. Musíme to vytáhnout trošku jinam. Tak, mám zlato. Zlato, mirhu a drahé kamení. OK. Dankeschön. Dankeschön, komisi. Takže, takhle. Takhle. A takhle. Jo. Takhle, takhle a šup. Zlato, dvakrát. Prosil bych odlít. Děkuji. Tohle bude dobrý, protože tady budu mít hnedka stříbrnej taky štítovej. Ty vogo, že bych tady ulil nějaký pořádný štít. Jako hodil by se, to o tom žádná. Dobře, pojďme zkusit, co z toho dokážu jako udělat. Se říká, co z toho dokážu vyškrábnout. Rozhodně z toho dokážu vyškrábnout a ještě stříbrnou. Tak. Pojďme to zkusit takhle zase pro změnu. Takhle stříbrnou. Takhle. Tady bych si dal takhle. Takto. Typujte takto, nie takto. A takhle doleva. Takhle doprava. Oh fuck. To jsem podělal právě, ano. Takhle stříbro. To nedá, to jsem ve slepé uličce, že? No uvidíme, hele. Jo, rozhodně. Rozhodně jsem to dojebal. Protože a poněvadž jsem úplně jinde, než jsem chtěl být. Zbytečně to překombinovávám, takže hodím to takhle. Nechal mi tady zlatou jednu cihličku, výborně. Ještě můžu aktivovat svou power. Že doufám, že dostane nějaký klepec, sekec mazec. Jsou stanutý, výborně. Výborně, 17, 11, štít. Ale potřeba bych nějakou mega dobrou zbraň. Což se mi zatím tady úplně nepoštěstilo. Tak stříbro, pojď. Já to nedokážu ale vyndat z té truhly. Dobře. Nepanikařme, hlavně nepanikaři. Jestli byl někdy čas na paniku, jak je to teď. Protože a poněvadž tohle není dobrý, jako tohle není dobrý. Z tohohle nemám ten, jak se říká česky, dobrý feel. Pink, tak. Ty vogo, přijď plná, ne? Taky někdy. Takhle jsem indařiť. Tak jo, jako hezký. Hezký, že mi chodí takovýhle pěkně útočný teďka. Věci, ale... ve výsledku nic moc potom paráda. Já si můžu jako dát opravit desku, ale to nemám zatím poškozený. Můžu to strčit zpátky do truhly? Nemůžu. Dobře. Já jsem tak smutný, Lexa. Rozumíte mi, já jsem chtěl... No,
Konečně, aspoň nějak to takhle jako spojit. To je ona! To je ona! Pojď, i tu ruku když zničím. Já bych nemusel být úplně smutnej, hele. Je omráčený. Já to snad dám. Teď už si začínám i věřit. Tyjo. Hele, magical, runa. Výborně. Magická runa. 71 HP, 18, 18. Pojď. Tak. On nemohl, protože byl omráčen. Se mi líbilo. Že já bych jako zahrál. Pěkně. Začíná být nějaký jako mrzutej. Řekl bych až na sranej. Ale blbý je, že já budu asi jako smutný, jo, protože... Tady samozřejmě jako... Jde stranou veškerá radost. Veškeré humory. Přestaňte dělat ty humory. Se začnou rozbíjet ty desky, jakmile to zase budu takhle jako šulit. Že budu hrát přes to červený. To je mi úplně jasný. Ach jo, proč zase jsem se uklik? To je vždycky jak nepříjemné. To si za rámeček nedám, tohleto. No, už je to tady. Už si to tady rozbíjím, že jo? Protože už vím, čím to způsobím. Tím, když na té rozpálené ploše použiju, nebo dvakrát něco vyrobím. No. Tak, paráda. Takhle bych to chtěl. Tak, super, vychlazeno. Vychlazeno. Tady opravím ještě, když můžu. Samozřejmě, tak to udělám. Za kolik on mi prdne? No, to uvidíme. Uvidíme, ale mám tady pořád ještě nějaký jako štíty v záloze. Máte ale bobrovat ho po těch 10, to je prostě nelidský, já nemám hápka na to. Tak pojď. Tak jo. Třeba bych víc APček, jo. MC. Nevím, jestli není taktičnější počkat třeba dvě kola, protože on má asi maximum 5 toho štítu. Ale asi není. To znamená, takhle to chceš, takhle to chceš. Takhle to chceš. Takhle. Alelele. Takhle, takhle a takhle a takhle, takhle, bych potřeboval plnou, ale se možná nezataktizoval úplně genitálně, nevadí, přihodím si sem a tady pojď. No, nějaký stříbrnější věci, to je to, co jsme potřebovali. Tak, počkej, schválně si nahodí víc toho štítu, to je to, co mě zajímá. Jo, rozbil mi to, no, tak to ti děkuju. Hajzle. Tak, koukej, ale. Frk jedna, protože jeho štít je maximálně 5, takže to je dobře. Ještě můžu jít za 15. Pojď, dej mu za 15. To je ono. Alexo, ty jsi. Ty jsi geroj. On jak už nemá ty ruce, tak na mě relativně jako nemůže moc útočit, protože tohle se ani nehlo. Akorát mi krade prostě věci, no. Takže já možná počkám 3 kola. Aha, prej nemůžu útočit. Dobrý den.
Dobrý den, to jsem dobře jako lamí. Kolik mi prdne? Tak. Hele. Jedna jeba. Je on se ještě vyvolává tyhle šašky? No tak to ses asi zbláznil. To jsem nechtěl vůbec. Tak co, co tohle? Fire Charm. No tak pojď. Tak, uděláme si tady magickou tu násadu. Co umí tohle? Attack Fruit. No tak to pojď a zautoč. Tohle s ním? Yes, mám jedno APčko. Teď vůbec nevím, co to udělá. No. Brr, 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 brr. Takhle. Takhle. O můj bože. A teď. Teď něco uvidíte. Takže takhle. A teď cokoliv projde skrz tenhle magický slot, tak bude naplněný de facto ohněm. To znamená, že si tady budeme moct vyrobit takhle úplně... Já se už ale zabiju. Takhle. No, to je jedno stejně už, takže takhle. To je prostě přesně to, co jsem nechtěl, aby se stalo. Budíš. Zase si to tady strašně devalvuju. Jsem blbec. Nevadí, dám to takhle. 16 plus 17 fire. Tak pojď. Ty chcípneš. Yes. Krásných 11. Já mám jenom 10. Děláš si ze mě zadek. Nevadí, nevadí. Nepanikařit. Hele, hele. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Já bych to mohl udělat takhle kovový. To už dá, to už totiž dá, hele. Sleduj. Jeb ho tam. 15 plus 12. Chcípni, potvoro. Yes, je to tam. Dámy a pánové, jste svědky historického okamžiku. Já jsem ho porazil, úplně jsem ho zničil. Resetnul jsem si bordíček. A vypadá to na level 3. Ninja, ano, shuriken moldy nechci vůbec, refreshing. A teď si konečně dám tohle z toho, to mražení slotu. Yes, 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 ano, očekával jsem nějaké ty tleskánky, to je přesně ono. Jdem dál. Tak, důležitý, aby se ta hra uložila, kdyby to náhodou zase padlo. Graveyard, anebo to the dungeon. Címa, graveyard. Tady je to občas prokleté. Dobře, hele, ale mám 92, takže rozhodně ten prsten. Když to je takový naprd. Kantra taky, ty vogo, to chceš. Jenže když nemáš možnost to namontovat, to bylo tadyhle ty, viď? Jasně, to chceš. Šroubek chceš. Ten Explosive Ice si taky vezmu za 3, ty vogo, neber to. To chci. Buckler. Jos! Jo, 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 že to rovnou vyrobí štít, to chceš, že jo. No a tohle jsou úplně pro mě neznámé slitiny, netherium, to bude ještě možná po zlatě a to vůbec v životě asi nevyrobím. Nicméně je to tak levné, že to musím mít ve svém batůšku. Chci jít do normálního dungeonu. A nebo chci jít do graveyardu, tyjo. Nebo je těžší určitě, tam je
Tam jsou nějaký toxický místa, já jdu radši do normálního dungeonu. Krysa. Byl jsem připraven na naprosto jiné nepřátelé. Nevadí, hele. Lup. Zlatý plate? No tak, kde se to tady vzalo? Takhle. Ťuk, ťuk. Ťuk, tak pěkně. Potřebujeme nějaký takovýhle krásný náznaky toho, že si tady, ty vogo, ale tak tady mě budou asi čekat nějaký jako extrémní nepřátelé, když mi to tady nabízí takovýhle ty, takovýhle parádičky, krásičky. Dobře. Hele, já nechci jako ještě to vyrobit. Ho! Ho! Pojď! No, to samozřejmě, že jednou to muselo skončit, nicméně... Takhle, tak. Teď chci ale plnou! Sviňárna tohleto. Hej, život! Je to ještě vůbec život! Dobře, tak tyhle ty vyruším. 14 plus 3. To by mělo stačit. Potřeba nějak zlikvidovat ty staré zbraně, ty budou teď už úplně k ničemu. No. Takhle jedna, takhle dva, takhle tři. A bych potřeboval ale stříbro, nemám tady někde stříbro, nemám. Škoda. Se možná posránkoval teďka. Určitě jsem to posránkoval teda, no. Šestnáct plus devět, dobrá práce, Lexo. Ale teď. Teď pojď. A jeď. 34, 22, 18, to je docela dobrá práce. Tady bych zničil tohohle krysáčka, lup mu ji tam. Dobře, hezky to zacinkalo, jak se říká. No tohle co bych potřeboval použít ještě jednou. Tímhle na něj nedošáhnu. No a potřeboval bych si postavit... nějaký takovýhle borci, borce a bodce. Takže takhle meč, dej mi meč, ohnivák 19, krásná věc, takhle my to máme rádi. Takže Danielo, pěkný večer, nazdárek, až by to, čus. Uf, ty vogo, tak teď to jako málem nedopadlo. Dobrý, hele, mrazící kostka, tu berem. Vítejte a pojďte se podívat na jednu příjemnou logickou spojitři hru. Jestli jste milovníky spojitři her, jako já, tak se vám tohle bude hodně líbit. No, takže tady to vydržíme, tam je jako defense docela dobrý. Já bych chtěl vystřílet do těchto obyčejných trubců, možná nějaký tyhle ty obyčejné zbraně, ať se jich jako zbavím. Nevím, jestli je to dobrý nápad, špatný nápad, nebo jaký je to vlastně jako nápad, ale prostě to tak nějak jako je potřeba se zbavit těchto stříbrných, když už mi to teďka hází zlato. Tak, odejdi, děkujeme za účast v naší hře. Tak, teď si budu muset dát jedno kolo úlevičky. No, tohle bych jako mohl dát. Tohle bych mohl použít na to. Tady bych si rozhodně upekl to kuře. Já jsem si uvědomil, že je to roguelike a bohužel mi to nedobilo životy. Tak.
Tohle by mi dalo jeden action point. To bych využil. Asi jo, ale přišel bych tím o 9 štítů. To se mi vůbec nechce. Takže ne. Zamítám. Zároveň jsem si to okamžitě zamítnul. Modifikace zbraní. Hodila by se. Jo. Cože to umí? Jasný. Tak to chceš? Ale co jich, počkej, co nejčastěji vyrábím? To je důležitý dotaz, ty vogo. Já si myslím, že buď ty mejsky, anebo ty sekery, ty jo. Já bych zkusil, jestli to jde do té sekery. Jo, jde. Aha. Jak to mám udělat? Proč nemůžu zrovna tady? Tak pojď sem, no. Ne. Tam nechce, on tam nechce skočit úplně, hele. Dobře. Tak to není asi úplně proto. To znamená, že sem by to ale jít mohlo, ne? Ne. No tak to sedí bodnout, chlapče, ale. Půjdeš sem? Nepůjdeš, protože tam může jedině tato bránící. Nějak asi úplně. Aha, počkej, tak dobře, znova zpět na sekeru, takhle to označím, jo, říkáš, takhle to tam dám a takhle to tam nainstaluju. Jasně, ale vůbec se to tam neukazuje teda, jo. Doufám, že to funguje. Tak, že tady to funguje, evidentně. Nuže. Vystřelím. Ne, nevystřelím, protože mám prdlajs. Nazdar, Ruši Misako, dobrý večer. Teda podvečer spíš. Tak, pojďme si vyrobit nějaký ty magický stouny ještě, dokud jako takhle můžu. Takhle štítovku magickou. Zlatý topůrko, ale pošetříme. Víme, jak to bylo, že pak mi nechtělo přijít naplněný. Já už vidím, že by toho šlo asi zneužít. Takhle. Já vím, to železo už není úplně optimální na tenhle level, ale. No jo, tak to je ončo. 19 plus 7 mně přijde optimální. Tak, štíty tam nějaký mám, tady taky, takže dobro. Dobro, došli. Jak se tak říká, ty umřeš. Yes. To je přesně ono. Mua, jak lahodné. Tak, ta hra je prostě super. Začíná to být opravdu skvěle. Potřeboval bych štít, to znamená, jo, když mě tady teď zůstala viset ta mejska a já už si nevyrobím magické věci. Nevadí, už jsem si odvykl od těch nemagických, nicméně pojďme. Hodím si sem dvě stříbra. Akle. Což by mělo napít, ano, nějakým štítem 6. No, 6 a 6, 12. To by mohlo pobrat. Mohlo, říkám. Protože tady mám stejně jenom teďka 14 a tak, a to by bylo úplně o ničem. Takže. To jsem nechtěl. Takhle jsem to chtěl. Ale ono, já jsem to vlastně takhle. Takhle jsem to vlastně úplně chtěl. To je jasný. Tady bych si totiž nahodil. Takovouhle parádičku, krásičku. Co má 14 štítů. A kryl se, tak. Tak, už mám power, ale tu používat teď nebudu, to je jasná. Takže tohle to tam jebnu mu do hlavy. Krásně za 7. Na což už by měla stačit
jakákoliv zbraň, se dá říct. Možná i kdybych udělal kovovou tyč. Jakože to tak vypadá, protože tady mám dvě násady. Takhle, takhle, takhle. Takhle, takhle, takhle a tak kopí by mohlo stačit, ne? Ano, krásně, ale až v příštím kole, dobře. Ahoj, mávající smajlík. šup, šup. Lahůdka, pohoda. No. Tak, vyzvedl bych si tady s dovolením poklad. Přináší obtíže, tak pojď. O, paráda, modulek. Frontline a tak. A tři stříbra. Tři stříbra se hodí, to jako o tom žádná, to máte rázem zlatou cihličku. Když bych byl v problémech. A to já jsem pořád, si řekněme otevřeně. Tak, proč tady pořád se to nepoužilo? O, tohle je pěkné, tohle je pěkné. Frontline a tak, dej. Ježíš. Proč to? Jo, takhle se to. No tak to. Počkat. Tak to počkat. Jo, ale do těch sekerek jsem to chtěl. Ale chtěl jsem akorát tenhle, ne? Ne, ten není kompatibilní. Jo, on je kompatibilní totiž jenom zase s tím bodákem. Ale tohle je kompatibilní, takže pojď k tačkovi. Už to konečně bude fungovat. Dobře, dobře. Tak to jsem potřeboval. Heknul účet a ukradl ti smajlíky. Tohle je hodně zajímavý spoj 3, já jsem to už říkal. A jestli můžu doporučit, na mobily si můžete okamžitě stáhnout tu předchozí hru a to byl Puzzle Forge, kde nechodíte teda dungeonem, ale jste kovář a kováte jako na zakázku zbraně. Je to velice jako zábavná záchodová hra, jak já vždycky říkám. Luxusní spoj 3. A tohle vypadá velice dobře, je to zatím teda Early Access, takže uvidíme, co s tím později vyrobí ještě, co se tam jako vybudují, ale vypadá to minimálně zajímavě. Tak, musel jsem si tady uvolnit ten magický slot z jednoho prostého důvodu. Jo, hele, ještě si aktivuju power, protože tím je omráčím. Tak, to je ono. Nehledě na to, bych je mohl klidně zabít potom. Dobře, tak, teď se ale pojďme soustředit na to, abych si tady vážně vyrobil nějaké ty hezké, ještě ohnivé věci. Takhle bych to viděl, takhle bych to viděl, a je ona. Pěkná helmička, pěkná. Ještě s ochranou proti ohni. Tak, mám pořád dva tahy. Lze vyřešit tohoto chlapce. A samozřejmě mohu vyřešit i tohoto chlapce. Tak. Jenže se bojím toho, že pak přijde ten boss a strašně vymrskne, že jo? Nicméně, co se dá dělat? Už teď jsem se dostal dál než předtím. Ohohoho, zapomenutý nějaký bot GG22. Tak to jo, tak pojďme. Doufejme, že tohle bude GG. Já bych potřeboval strašně moc tam dostat tohle. Ani nevím, co jsem jako tím provedl. Nicméně. Tady bych si vzal jedno APčko a jdem zkusit udělat asi nějaké to zlato, ne? Takže, protože jedině ty zlaté věci mě mohou ještě aspoň trošičku spasit, i když nechci úplně hrát takhle na tom, no uvidíme. Na tom rozpáleném, že si rozbiju tím board a na druhou stranu je to asi poslední nepřítel. Proč jsem to nejel přes tohle?
Dobře, můžu ještě aspoň to trošku pozachránit. Tak, ať tam máme ještě ten magický element, ten je docela důležitý, proto bychom možná mohli zahrát tohle. Ať to jako můžu používat. Takhle. Tady to loupnu, že jo, vidíme, vidím, koukám se a vidím. Že když to tam frknu ještě tady ten zlatej, tak vyrobím nějaký materiál, který doufám, no to ne, asi nechci. Co vznikne? Já, buď vznikne totiž tohle netherium, a nebo vznikne tahle zelená, tenhle zelený krystal. A jestli vznikne zelený krystal tady, tak jsem vyřízený. Kdyby vzniklo to netherium, tak by to bylo lepší, ale dobře, já to nebudu dělat. Udělal bych to takhle. Ať to úplně nekomplikujeme. Tak. Takhle pěkně stříbro, magické stříbro, to je vždycky dobrý. Předevčírem mi u doktora vypršelo. Aha. Takhle. To je ono. No teoreticky, a kdybych to hodil sem? Jo, tak se o to, jasně, tak to je dobře, že bude magický. Hele, tohle, to by bylo božárna, to je božárna. Počkej, tohle možná hodím sem někam. Jdi do říti, tak. Tak, tohle je ono. Si něco potřebuju, aby se mi to úplně celý nerozbilo. Takhle bych to chtěl, jasně, teď to úplně do sebe, tady to do sebe zapadá. Škoda, ještě to mohlo být hodně zajímavé, nicméně takhle bych to viděl. Tak. A protože mám ještě dva tahy, tak to tam loupnu takhle pěkně. Za 24. Vidíte to? To by mělo být. A je to tam. Super, trooper. Parádička, krásička, hele. Tak to jo, tak to jako vyšlo pěkně, řekněme. A teď, perky. Critical. Zvednutý o 20%, to je moc fajn. Bucklery ne, to nebylo úplně ono. A 20% šance, že se mi refreshne slot, je moc pěkné. Ale ty kritikaly taky. Nechci tohle. To jako kdykoliv můžete, tak rozhodně využijeme. A jedeme tam. To bylo hustý. Jo, vyšlo to jako pěkně. Na závěr si myslím, že jako docela dobrá práce. Tak, počkat. Docela se smráká, tak já se na sebe rozsvítím, protože jsem jako tak to. No, hele, už jsem skoro byl v pátém levelu, nebo se tam skoro propracovávám. Ale revenge jde kamkoliv. Frontliny už máme a piercnutí jde jenom, ale je to pěkný, to je zase jako o tom, že je propíchnout, to by se mi možná i líbilo. Nicméně funguje to jenom s kopím a tohle teda fungovalo u všech. No ale stejně to frknu jenom do jednoho, takže ono to jako, když zabiju nepřítele, že dostanu jedno APčko, to je fajnová záležitost, nicméně se to v mém případě úplně moc nehodí. Hele, šroubek. Yes! A ještě jeden? No tak to pojď!
Tak to pojď, to jdeme instalovat, tady. Tady se bude instalovat. Jak to můžu udělat? Takhle, jak se říká, mimo hru. No tak to já si ještě koupím, pro jistotu, protože vůbec nevím, kolik jich tam mám. Takže to, tohle můžu. A to pírsnutí mě přišlo hodně dobrý. Enemy line, tohle je taky ale. Ten front line. Ale ten už mám, takže vezmu tenhle, co nemám. Dobře, chci forge. Nechci, že by se mi to tam zahřívalo, ale tady zase byl toxic. Tak, to je čas pro vás, dámy a pánové. Chceme forge, nebo chcem graveyard? No, to je otázka. Tak něco vyberte, já se zatím napiju. Tak. A nebo počkat. My už vysíláme hodinu a půl. Tak jo, tak já půjdu do forčky a pak to asi zapíchnu jak vidle do hne, protože já budu muset jít pak uspávat děti, které za chvíli přijedou. Oh fuck. No tak ne, tak to budu muset ukončit, protože hra spadla. Ukončit program. Počkat na odpověď. Já ještě zkusím počkat na odpověď programu, ale jenom abyste viděli, co mě to tady teďka jako dělá. Tak takhle to teď vypadá. A jak říkám, no je to bohužel early access. A je to vidět. No, budíš. To je znamení, jak se říká. To je znamení. Ne, večer bude ROV buď tohle, protože to mě hodně baví, a nebo Alex, který já hraju a chtěl bych vám ho ukázat a podělit se o něj, protože Tom tomu propadnul velice moc. Takže, jak píše, už mi se jako tam tarara, moc se to nepodařilo. Ten závěr si tady úplně jako se řekněme nepovedl, jo. Ale nevadí, pojďme se třeba jako podívat, jestli je nějaká šance vás odeslat k někomu, kdo by o vás, řekněme, stál. Myslím si, že tak na 9:00, po 9:00 hodině bude ten druhý stream už jenom z toho důvodu, že musím nejdřív uspat děti. Jo? Ale řekněme, že 9:00, po 9:00 by to určitě mělo klapnout. Jestliže chcete tanky, budíš tanky, že? Pozdravujte pana klasika a majte se, jak by určitě řekl on. Tak jo, díky moc a dobrou noc zatím, i když se neuvidíme večer. A kdo udrží víka, s tím se uvidíme i večer. Takže čau, parto.